Devátá příčka se mu asi taky nebude úplně líbit. To jsem zvědavý, jestli pochválí tu svoji volbu převodovky, anebo ne. Musíme se ho zeptat. Už se tam k němu Milan souká. On mi tady moc místa nenechal. Přitom ten Peugeot zas tak dlouhej není. Tak on co, poprosím tě, ne, nemusíš ven. Ta 207 má dost velký dveře, abych se do nich vešel i já. Krásné udělátko tady, aby se neotvíraly moc. Karel, včera jste s Karlem probírali večer rychlostní skříň a její dílku, nebo maximálně rychlost. Jaká byla volba nakonec? Dobrá, špatná? No, to já nevím, těžko říct, ale myslím, že ta druhá varianta byla lepší. Tady pořádkou některé kvěry je povrchávají, je krásné.